všechny, tady je Medojet a tohle je další video ze hry Dota 2. Dneska budu hrát Lyona na supporta. Samozřejmě, na co jinýho, že jo? A mám tady sebou nějaký tady feláky. Co? Chcete se nějak představovat? Super, hej, tak já jsem Meruan ze skvělého týmu Power Strangers. A jo, já jsem Xit. Xit. Úplně z totožného týmu. Ano. Co, sundáme toho Meepa? Nevím. Dělej, skoč ho. Ježiš, ty jsi noob. Co to bylo? Ty tady umřu snad ještě. No, já mám velice obtížný mid tady proti té Templárce s ODčkem, ale měl bych to nějak dát. Že samozřejmě jsem šéf, takže... Ještě jsi to pěkně voní, takže úplně šéf. Ještě s ní máš problémy. No, je to jako na solo. Meepo na solo, jo, to je zajímavý. To je Chuan. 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 Jo, super mikro skills. No? To je určitě ono. Ale má stejný věci, jako na ní. No, na Meepa ani jiný set není, ne? Je. Já se zajímalo, tak ten okrem jste dal si tu jak moje máma, to ne. Je super. Tak to musí azitovat, like a pro. Jo, misu, jak něco. Ty vadeva, ty mám vlastně zaplou hudbu, to nemůžu. To porušuje autorský práva. Porušuji, to je v pohodě. Já bych byl rád, kdyby ta pasivka trošičku jako fungovala. Ne, že jako jenom napíšou, že to bude dělat to, co to dělat má, ale jako kdyby to i vykonávalo ten svůj jako... Hele, máš tady ilusky, jo. Aha. Hele, už je tady tajník. Cože, kdy byl takovou dobu, to jo? Randomoval a kupoval tady věče, ne? Randomoval, hej. Randomuješ od rána do večera, no. Já si dám tu salvu. Přeci jenom proč by jsem ji nechměl, když by jsem si ji nepoužil. Tak. To zase jo, no. Furt tady máš tu runu, jo. Aha, už si proto jdu. Že já si musím manu doplňovat bolklou, protože stejně jinak jako ta pasivka absolutně jako kdyby neexistovala. Já už jsem ho zavřel snad miliardakrát a pořád nic. Wow. Máme frostbat, aspoň něco. Jsme měli mít už dávno, že jo, kdyby tady ksicht trefil ten jump. Ty vole, ale to bylo asi milimetr vodně, já jsem to nechápal. Tráčko je nepříjemný, to strašně. A jo, to půjde nějak. Misuje mi to tráčko, ne, už ne. Za to nám tady misuje. Jo? No. A ona si, no nevím. Tak ne. Ten má tak trochu lagy, myslím, jo, jako. Počkej, Johan, chtěl jít na mid, aha, tak to je fit. No, i to je fit. Ježiši, ty vole, tady pasivka tuto mám. A zase ji zavřu, krávu. A mě si nebude dovolovat. No to by se nesmí dovolit nikdo. No to je jasný. Se náš mrdo. Kolik už má inteligence? Už málo, už není inteligentní. Nej, beru inteligenci, už je blbá. Šla si pro runu, nešla? Takže počkej. Ty tam jenom tak stojí, jak tě napadlo, jestli šla pro runu.
Tak jasně, no, tak musíš předpokládat vždycky. Jo, jo. Jsem zapomněl, že to je ten next level gameplay. To je, no. Ty vole. Už tady zase není ta templárka, jo, takže lze předpokládat, že se někam odebrala. No a my tady uvidíme, když půjde. Tak to je aspoň, že dobrý. Mohli bychom toho mýpl, jestli se trefí. Mohli bychom, no. Hele, večka, já tě zastunuju. Teď. Jo. Mě ještě udělám a slepici. Toho? Perfektní. Hele, to je žlába, ne, slepice to bylo. Jo, no já vlastně, já nejsem Shadow Shaman. Ty nejsi Shadow Shaman. Si pamatuješ ještě z toho tvýho lecu. Takže. Já vám upgradenu. Hele! Uii! Zažil jsem horší míry. Co? Fuck this bitch. Ale čem mi stává dobrý 3-0 a docela vyhráváme. Na killy teda. No, to se nám stává často, ale... Jako jo, na killy se nám stává vždycky, jo. Ale vyhrávat na killy není všechno. To už jsme se snad to poučili. Přesně tak, no. Ta templárka mi to štve. Jo, no, tady to... A to je jedno, ztrácí čas, jinak tu stojí. Vždyť jo, vždyť... Už je bryč. Vždyť ona v podstatě... Kolikátej má level? Já vím, 6. No, cože? Tak vola level už je pode mnou. Hele, ten tady neví, že mu to sem manu. Aha, ona je zase tady, ta kráva. Já nevím, o co se tady pokouší, jako. Bože, ještě teď jsem jak to aktivoval, ale jiný vyská. Tak počkej, já to mám toho. Wow, no, no, no. Ten mi posíťuje ty creepy jako profi. Ty vole, to je mikroskill, ty vole, jak kase. Mikroskill. To je jako chvílán, ty vole, ale fakt. Chvílán. A jako bacha na něj. Zase tady není ta templárka, nevidím ji teda aspoň. Aha, už ji vidím. Ty vole, to je hrozný rape. No. Se skupuje květně postaví, že nemá kam utýct přes ten fisher. Chutná ti ta mana? Jo, no je dobroučka. Jo, proč to ta templárka pauzla? Jo, aha, Tide odpojil. Že prej na Tidea nečekáme. Tak nečekáme, no. Tak. Ale já chci pořádnou hru. Ach, to já taky. No to já nejvíc z vás všech asi. Ne, to já. Je fakt, já už pořádnou hru nezažil. Ještě tak, abychom tu hru vyhráli, jako úplně nejlepší by bylo. Pořádný hry vždycky prohrájem, no možná, ale radši nepořádnou hru. No. Ty jdeš pryč, jo? Já se to tady obejít. Co ani nerozloučíš? No, čo? Zase mi pravděpodobně misuje TAčko, ale nemůžu to říct na jistotu. Misuje mi TAčko. Ale asi si šla pro runu. Víš, proč jsem sem šel už? Jo, jo. Oni ho zabijeli kantauře, chudák. No. Oni ho zabili. Hahaha. Co mi Smith, ten alchemista, říká, když jsem říkal, že misuje. Já mi tu teďko nám vypršila Varda. Určitě jsi to říkal, ale on jak si nyní stává na skalku, víš? No, no počkej, ona ho zabila Luna. Jo, ona je tady taky. Okej, okay, já se tady pokusím, počkej. Zavřu ji. To jáčko tady je furt. Bože. Hele, teď se vrátil. To super, aspoň něco. Hele, micro skills, meepo. Meepo skills? Jdem ho zabít. Můžem si jít tu lunu potom, teoreticky, jako.
Ale máme... Tady dáme tu lunu sami. Tady to. Seru na to. Píči. Jo. No, dobré. Stejně už bácky. Ona je taky mrtvá, že? No asi leží. Já jsem si myslel jenom, že z toho mám něco pro pokoušet. A nakonec ne, myslím, že mi ta Templárka SS. Budu to psát radši. Já mu to řekni do hry, ale. Můžeš to říkat, ale do hry. To řeknu do očí, ne takhle přes internet. To řeknu do očí. Dobrý plán. Doufám, že ti vyjde, no. Ale jo, mě... Hele, Templárka. Zkus něco, Templárka, umřeš. Jsem říkal SS, já vám tak, kdyby náhodou mě můžu zase chtěl obdobit. Pane bože, ona ti dá jenom její účka a už nic neudělá, nebo... Víš, tak Templárka dává své účka jenom tak. Jenže je ona zkusí tmě, víš, jenže já jí zdrhnu. A jdem si toho Tajda. O, tady je to táčko. Hej, pojď sem, pravděpodobně jde po mně to táčko. Jdu za váma. Nejde. Jo, jump. Ježišmarja, ty jsi skokan jak blázen, ty. Počkej, já tady zkusím prohnat ten... Jako stojí tam v invize. Tady stojí. To je ono. Jo, hej, bude mi takové, počkej. Hej, Tajd. Hej, další kreténi. Já jsem mi zabil, aj, prostě. Pomoc. No. No, to. Já jsem mi zabil lůčkem, nepřežiješ podle mě ty mýpy tam. To Tajda bys mohl, no. Jo, ty mýpy. Pojď do nich ještě, pojď do nich. Sladkem, to dáme. Ježišmarja, ty si netrefil snad jedinej jump zatím, ne? No asi netrefil, no. Yes, je to tam, máš double kill. Nezaslouženě. Ten ani nepotřebuje ty jumpy. Moc OP. Okej. Okay. SS meet zase, pravděpodobně, určitě. Je tady DDčko, to se mě velice hodí. Tak, že... Good. Super. Až já si dojdu zpátky do bazen. Stav of Wizard, tohle to a na tohle nemá. Dvě stovky. Super. A. Jsem dám Vardu, ať se můžeme dívat, jak ten mý pojunglí. A nám tu nechává. A ten mý po na to, že junglí, tak nemá nic. Zatím teda. Tak on byl i na léně a neměl nic, no ono se moc nezměnilo. Tak super, aspoň že tak. Ok, já s tím DDčkem asi půjdu něco genknout. Hodeš jo, počkej. Hej, počkej, možná na ten top mám tam jdu, na ten top. Já mám vykonu. Tak já tam, já jdu naproti. Zavřel jsem ho, teď. To se ti pak nepovedlo, no. No, nepovedlo, ale nevadí, chcípne. Nechcípne. Nemám jak zabít. Chtěl zavřet, no. No, dobrý. Hele, nemáš nic na manu? Ty vole! Tohle s... A nevím, kam jsi jako šel. No ne, tak já jsem šel z druhé strany, chápeš, jako aby... Kilni ho! Dobre. No. Protože já jsem mu nadběhnul, že jo, tak já nechci... A proč mu nadbíháš se shakerem, se sebou? Hele, mikroskill Meepo. Meepo skill. Je tady Templárka, ale absolutně nic nebude. Kde pak ho máme? I tady je, takže... Tak já vám tam jdu taky. Hej, Svarku, jestli chceš, tak si ho můžem mít. Já vám tam jdu taky. Pojďte. Já nemám moc money, to těž už. Ne jo. To nevadí, půjdem si je, pojď. Jo, to je ono. Aha. Hej. Jsem tady byl úplně tak jako backup. Hele, jmenuje se Meet or Feed. A nefeedil to. Hej, dobrý, no tak nafidil, super, že jo, prostě. Tak si trochu zapušujem, ne? Jo, to pušnám tohleto. Data verka je... Mikroskills.
Micro skills, Chuan. Haha, tak ne. Clark má last hit. Hele, Lykan. Tak proč jdem ne? Lykana. Mohli bychom teoreticky. Já ho zastunuju, až se z toho posere, dělej. Jo, doufám. Budeš ho zavírat nebo ne? Jo, budu. Tak, ho, tak já čekám, zavři. Já se tam jdu pro peníze. Ja, cože, já jsem to úplně mistul. Škoda. A Slark ten skok to už nedáš. Nemá cenu. Nedám, nemá cenu. Hej, pojď pušnout tu towerku tady, nikdo tady není. No, asi jo. Vypadá to tak. Já vám tu vykelím creepy před ní. Okej, okay, takže prázdno, super. Já si tu vykelím tyhle ty creepy. A budu stavět hexku. Já se těch debilů moc nebojím, já vám tu jenom creepy. Aby to... A my tu máme katapult, takže... Okay. Super, přijdem další wave. Kde je teď ta towerka dole? 3 top. Ale tak teď to tam defnou, právě pošleme. Great. Tak, já portím na ten top, tam vidím, že jsou trošičku problémy. Něco zkusím, jestli budu mít náhodu, že mi to doplní manu. To všichni, teď mají ty vole fissure, tak na co čekáte? Já tam taky já už portím. No to je fakt brzo teď jak jako ty vole. Jako my jsme pustili. Pust mě ven. My jsme pustili towerku. Jsou tam, kam jdete? Tam jsou dva. Já jdu za templárem. Tak je tam nechci tohle sautíc ty vole. A hoňte se za templárku. Já myslel, že přijdám sám jako. No hej, templárka tam je v invize. Tak nechte utíct tu vlnu. Ach já ji nechám nic. Ale ne, tak je Slark na ně skočí, dobrý. Oh, ta templárka tam furt je, oh. Stun? Ne, nemáš manu. Ale budu mi. To zkusím, já ji nadběhnu. Ježíš, ty zase zavřeš určitě, co? No jasně, úplně v tu nejlepší chvíli, co? Ne, to se prostě nepovedlo tohle, no. Ale co, chcípne. Dobrý. Ani jsem nemusel na tyčko. Ale tak já nevím, co s ním vždycky. No. No. Mám všude pušný ty towerky, ne na topu, ne, ale to válčím jistá teďka pušné. Takže great. Můžu pomoct chlapíkovi. No. Tak se tam ani nestihnu dostat, než to pušné. Hej, gangnem zase líka. Ale tight, tyve. Čum to na něj? Říkám, že tady tam bylo víc, jo, v tom lese. Já vidím. Ten to jde vyžrat svůj. Jenom tak učko prostě. Tak. Pohodě. Na lunu už se necítíš, jo. No, nevím. Co má ten alchemista za itemy? Docela to jde. No, to bude přijel tak asi. Jo, tak díky, že jsi mi zkazil ten stack. Jsi skvělej. Neskazil. No, no. Vůl milimetry. Jak jsem chtěl moc zkazit, hej, když já jsem ty creepy... Potlal si ty creepy. Jsi zpátky. Hej? Ne. Jo, no, dobrý. Jasně. Dobrý. Tak. Chcete si jít? Tak jo. No, se tam nestihnu ani dostat zase, že jo? Red. Sick. Or? Je sranda, že můj prostě jeden můj auto a tak dává damage jako jeden váš spell. No, takže... Opu... No. Ty stavíš mekáč na tom loudíčku? Ne. Proto ho stavím já. Já musím všim aspoň ten...
Já stavím Hexku. Tak tomu zmrdíkovi jsem zrušil Aegis. Ale Mekáš by měl být někdy. Skoro hned teď. Dáme si. Aha. Co se tam děje? Je. Už všichni odešli, ty vole. Ultina! Nebáš. Jsme si dali úplně všechny. Ach jo. No. Chcete do nich ještě jít? Jo, no, slad, do nich, o té pod... Se pak stavěnete po jednom, ty vole, co to je? Jo. Ty jsi tam neměl chodit s tím Svarkem. Tak když už jsme to jednou backli, tak tam přece nebudeme potom chodit, ne? To je nálka. Vy jste mohli zabít úplně všechny. Šli jste pryč, nechali jste mi tam síknout a pak tam nabíháte po jednom, až nich odcípáte, tak co to je? Ale tak jako... To se nic tak strašného se ještě nestalo. Já se tady jungle tenhle ten camp. To káčko už po mě doufám nejde. Nejde, dobrý. Máte porty, doufám? Tento? Já už použil port, takže... Nemám, ale už tam běžím. Já tam budu rychle. To nebudeš tam běžit. Tak jaký musím mít jako debil? Budu tam rychleji než Medea. Ne, neblokuj mě. Budu tě blokovat, neměl si říkat, že tam budeš rychlejší než já. Tak. Ne, jako neblokujte se, jako já bych tam docela rád zabíjel. Nic, co? Co dám? No jump! Vole, jump mi na tu vůnu. Ty vole. No. Je, on to musel stihnout, co? Musel stihnout, ale ta luna i tak nepřežije. Já vám zavírám ho, jo? Tak. Perfekt. Jsem byl nějak blbě nasměrovaný. Great. Jako ouníme to na killy. I na ty věžky úplně v pohodě. Pro změnu i na věže, no. No, pro změnu i na věže. Good, takže... Alke se vyfarmí ten šelty. Great, ta věž lehne. A to když tak tam. Tak jasně. To je Ačko, odkač. Tam nic neudělá. Jsou tady iluze, ale asi si je vemete. No. Ježišmarja, co to je? Někomu přijde zpráva. Hej, Templárka to denajdla, ale to nám absolutně nevadí. Ten Lykan nám vadí. No, Lykan se celou dobu junglil a vůbec nic nedělá zatím. Hehe, zničil nám to velku. No, jo, jednu. A jde na druhou. Druhou už ne, to už jdu zastavit. No. Ježiš, dělej. Prej, já si to tady a trošku pohazdu. Ačka, já zkusím nadběhnout. A to asi. No, ten je až moc rychlej. Možná i nemá cenu, abych tam chodil. Inviska. Se těším na toho Legion komandéra. To je pan Termič. Hmm.
Great. Ho. No. Mohl bych sem pušnout Templárka a ten. Templárka a Likan. A Luna. Do toho já nejdu. Já tam jdu. Tak to už rage quitnul podle mě. Asi jo, no. To měl blízko už na začátku. No. Pojďte dát tu towerku, ještě zabijem toho. Likan. Ne, bekábo. To Beka ho zachránil, ale nevadí, tu věž pušnem. Tak. Chybí 300 do místy. Podle mě to bylo znamenat nějak na sedu, no. No, asi nějak tak. Chuj vám, no. Lípo. No, pan Čuva, to rage kvitnul. No, no, tak. Chuan, no. Jeho mikro skills. Je, takže ta taverka lehne. Hele, mýpo. Takže ten mýpo, co se snaží jako. Tej to, můj. Tevačko tady někde. Tady. Je no, tak ta věž, ta taverka lehne. Víte jako co. No. Ne, proč to vždycky všichni dělají tohle? Dobrý, jo, já tě ho nechám, já jsem se jenom hitnul, to ti neuškodí. Jo, jo. Nahitovaný creep má ještě lepší tu manu. To jo, no to je mnohem chutnější. To je čerstvý. No přesně, tak. Jaj, o co se tam ta Luna snaží? Nechat se zabít alchymistou. No, daří se. Ona neviděla ten port do toho prostoru. Ok, takže... Great. Já myslím, že už pušnem ty Rexy. No. Tak nic jiného už se pušnout nedá, ještě bychom mohli jít roše předtím, tak maximálně. A tak roš už se ani nevyplatí, to máme jasný už tak. Hele, oni se opravdu... Regen stačí. Tankuju. Mýpové. Nikdo mě nezabije. Jo, vyplej tvé set. Hej, ta templárka tam vlezla do invizu úplně nesmyslně pod tou taverkou. Že si myslíš, že mi daj? No jasně, ale ona vlesla do Invisu už, když tam nikdo nebyl. Jdeme to. Lidka jsem šerval. To jsem portnu. Proč jdete nahoru na ten, do toho Likana, ty vole? Jdeme do stopy. Protože nám to že nám pušne druh, když mi jim pušne vrát, ty vole. Přesně tak. To je úplně zbytečný, jako teďka se na ní stejně přijdem skoro. Tak to už teď nepušnem, že jo, vervou. No ne. No když se odportili, no, tak to už nepušnem. A ten Likan vám zdrhne. No zdrhnul. No, co jsem říkal. Já mu ještě možná nadběhnu. Alchymista nemá hodil stun. Great. Já už nezavřu, ale ani hexku mu nedám nic. No super, a teďka... Jako co ten alchymista? To nedá. Je slownutý. No jako nemůžou nás dát, je jasný. Otočte se. Tak jo. Tak ty se otoč, ty jsi větší. Tak jo, hoď. Tak. Proč píše stáhněte se? Pojďte na to. Je kdo, já vůbec nikoho nevidím na mapě. Jau. Zatím už nikdo, ty vole. Mňam. Hehe, nedáte mě. No. Okej. Okay. Killy jsou tady, jestli potom nevíte. No, super. Oh, Luna, učko. Tady je jeden velký kill.
A tady je jeden zdarma, kýho. To je ono. Ne. O, prostě. Triple kill! Laker, laker. Ty. Já jdu pušnout tu 4 raxy, serno, to prostě to pušnout. Ty vole. No, tak ten Vicar má bude zdrhat takhle furt, že jo, s tím BKBčkem a s toutou. Je jasný. No, ale každopádně tohle jsme vyhráli úplně krásně. To jo, no. To byla taková poctivá výhra. I proti Chuanovi s jeho mikroskills jsme to vyhráli úplně great. Ale fakt jsem byl podeřený, že je to vám. Jo, no. Já teď nechápu, jo, oni dali výhru. OK. Takže počkej, co já udělám, já tam dám toto. Na lunu. Haha. A my si ji rozsekáme. Great. Jo, a použij do mě spela, nic mi nebude. Edlo. Hej. Pekáč. No, no, no. Va. Nemám ready hexku, ale počkej, já je zepnul. Ty vole. Šla do invizu. Jo, no, já jsem jí zastunoval v tom invizu, jsem ještě viděl ten. Mhm. Ne, ještě se mi nedoplnil život. Jo, konečně jsem se naučil ten čas, po jaký to trvá. Jo, super, tak tohle je to krásná akce a teď to dopušujem už. Yeah, take rocks now, no nehovor, alchymista, nehovor, really. Ten týpek je asi pro, no, ten ví, jak se to hraje. To jo, prostě, chápeš. Guys, please report to nás, takže Luna dělá něco. Aha, 24. Luna fídila jako všichni, no, prostě. Co jako čekal? Že nebude fídit, když ji pošlou samotnou na offlinku proti alchemistovi s Shakerem? Tak je, jako. Když se jednou špatně postaví, když ten Shaker není magor, ty jo. Tak jasně, no, hej, jsou v podstatě... Jsou i hráči, kteří by dokázali zahrát i takovýhle sebevražedný Mission Impossible, ale tak... To nezáleží na těch hráčích, to záleží těžce jenom na tom, jestli ten support, který ho má za tyto ne... Tak jasně, no, ale tak... Všechno na mě vypotřebujou a nedají mě. Já použiju jenom jeden spell. Však nedaj. Já chci k ním do šoku, pojďte to tam puštěm. Já už jsem tam byl. Nadič. Toto je čakra, makra. Tam je to bezpečný. Nej. Mně napadlo, že by šel Deny jednou Ancient, byla by sranda, kdyby to prostě ten, kdo to Deny jednou, tak prostě by vyhrál. Ten, kdo by si Deny jednou Ancient. To se svůj. To bylo docela dobrý, hej. Jaj, meepou! Mikroskills? Teď... Mikroskills. Cože, tak vteřinku, ach jo. Chuan, zabiju Chuana. Mikroskills. Mě by se líbilo zabít Dendyho. No, jako musí to být příjemný pocit, ale tak ne každý si to může dovolit, hej, ne každý je prostě při těch. Třeba Loda. Ale Loda v tom grand finále dělal úplný prd, oni to prohráli jenom kvůli tomu, že si nechali od S4 zrušit ty týpička. A že Dendy neměl ten, že neměl potom za to TAčko, že neměl port. Jako to je ono. Že jo, jak navyšli na toho roše, tak prostě. Jo, zabijte mě! Když mám regen 150. Je tam nějak jdete? Jo, já jsem z toho tak hexku krásný. Jo. Pojď ho. Jo? To je ono. Zablokuj jim tam cestu. Já mám prachy, tyjo, já nevím co si... No, ještě refresher si můžu koupit, no, ale tak... Momentálně nemám o to zájem, ani stejně nejdu do tajného, takže... Ah, ježiši, mikroskills, Chuanovo mikroskills. Já nemám manu, čekat. Dobrý, tak nepotřebuju ani. Ježiši. Mikroskills.
Okej, ten enchant padne, ale ještě předtím můžem pušnout něco, ještě můžem pušnout tohle, to můžu zničit. Jestli to líbí, tak... Tohle zničit můžu například. Hele, jestli mě zastaví. No, myslím, že oni už ani nechtějí z toho base nějak moc vylejzat, jako. No, když se jim to ani nevyplatí, protože jsou hnedka mrtví, jsem absolutně... Ado, hele, pojďte. Jo. Hexka nemůže nic. Ještě ten knight tam dal. Dej toho. Ne. Tak to jdu pryč, to už se mi nelíbí. Já se šla do invizu. Já už nemám nic plošního. Mám tohle. Great, go. Dobrá hra. Že se ti povedlo natočit něco prostě GG. Celkem jo, no, takže díky za sledování a někdy příště.